Čau kobelo, jsme tu zase tady Andy neboli Alice. Toto video bude pro Loizu, bude to vlastně slohovka. To vlastně bude, co si o něm myslím a takové další věci. Myslím si o něm, že je super kluk, prostě kluk jak má být. Je hezký, vtipný, dá se s ním dobře chatovat, je vždycky o čem mluvit. A je to můj bráška. Je to boží brácha, mám ho strašně ráda. Je s ním kupa srandy. Zažila jsem s ním strašně moc věcí. Neberte si to jakože v dvou smyslech, ano. To je jedno. No a prostě co ještě dodat? Já už nevím, co dodat. No tak třeba ještě co můžu dodat. Můžu dodat to, že si pamatuju. Vlastně ne, to nebylo s ním, pardon, takže to je s někým jiným. To je jiný zážitek. No prostě je boží, úžasný. Na Facebooku se můžu taky najít, jmenuje se Trondík Loiza něco, nevím. A takové další věci, jo, co bych ho nejradši na něho mám, že je strašně vtipnej, nej to blbeček, jak někteří. Ber mě takovou, jaká jsem. A mám je. A já jeho. A to je všechno, co bych chtěla v tomto videu říct, takže mějte se krásně. Čusák!